Pro uvolnění a protažení celého zápěstí se ve cvičení používá protažení přes celou horní končetinu pomocí ohnutí všech prstů směrem k lokti. U tohoto provedení právě hrozí jedna prolomení celého lokte a poté takzvaně prohození prstů na druhou stranu. Proto při správném provedení je vždycky nejdůležitější palec druhé ruky, který se opře o vaše zápěstí na malíkové hraně a vaše prsty opačné ruky obejmou vaši dlaň. Poté pro správné protažení celého zápěstí, ale i předloktí, se táhne vždycky malíková hrana celého zápěstí směrem od lokte, tak, aby došlo k co největšímu prodloužení na straně malíkové hrany zápěstí spolu s malíkovou hranou celého předloktí.